Domovinky ve středisku sociálních služeb na ulici České prošly rekonstrukcí. 10 ukrajinských dětí, které přišly k zápisu do školky, nebylo přijato. Slévárna Cyrex oslavila 30 let. Dětský den si děti užívaly i na přehradě se Zuzajdou. O bruslení na umělém povrchu na zimním stadionu je minimální zájem. Hosty ve studiu jsou autoři snímku Osudová strela. Základní přehled témat zahájil 16. vydání Kopřivnického magazínu. Milí diváci, vítám vás u obrazovek a přeji vám pohodové chvíle u jeho sledování. Mimo zmíněné dále doplníme, že 22. zasedání zastupitelstva se koná ve čtvrtek 23. června. Spolek Vlčovjané připravil v sobotu zážitkovou stezku Včelí úlet. Speciály Tatra s nástavbami budou sloužit hasičům. Začíná křižovkářská liga. Novojčínské porodnice se chystají na 23. června na den otevřených dveří. V aktualitách z KTK nabízíme 4 vstupenky na Horečky Fest. V kulturním bloku se dále podíváme na festival Dosadu a připomeneme legendy taneční hudby v kulturním domě. Následují tipy a pozvánky na volný čas, poté sportovní přehled a na závěr již zmíněná beseda ke snímku Osudová strela. V úvodní reportáži se přesuneme na ulici Českou k bývalému domu s pečovatelskou službou. Středisko sociálních služeb Kopřivnice dokončilo rekonstrukci 7 bytů nazývané domovinky. Ty slouží zejména pečujícím osobám, které potřebují pomoci s péčí o své blízké. Na rekonstrukce dostala radnice dotaci z místní akční skupiny Lašsko. Realizace projektu spočívala v kompletní rekonstrukci koupelen ve všech domovinkách, včetně vstupních dveří jak do samotných koupelen, tak do jednotlivých bytů. Ty totiž nebyly přizpůsobeny pro imobilní klienty na invalidních vozících. Hlavním smyslem odlehčovací služby je zajištění dočasné péče o blízké. Tato služba, která je určená prioritně pro pečující osoby, je stanovena na maximálně 3 měsíce. Rekonstrukci provedla na základě veřejné soutěže společnost Hübner Sdružení z Ostravy. Na realizaci projektu měla 2 měsíce a zahájena byla začátkem dubna. Odlehčovací služba je nabízena především osobám se zdravotním postižením a seniorům, kteří se nacházejí v nepříznivé životní situaci. Mnozí z nich potřebují celodenní pomoc jiné osoby k zabezpečení svých životních a osobních potřeb. Po krátkém přerušení je od 1. června provoz domovinek opět obnoven. Kde mají a budou mít teď ještě lepší komfort, než měli, proběhla rekonstrukce zde 7 koupelen, proběhla rekonstrukce z podlah, které jsou zcela nové, osvětlení a vzduchotechniky, s tím, že samozřejmě gro té věci bylo v rekonstrukci sociálních zařízení, které dneska jsou daleko na lepším standardu, než byly v minulosti, čemu jsme velice rádi. Tím spíše, že na celou akci se nám podařilo získat dotaci. V celková výše této investice byla přes 3 miliony korun, z nichž většina právě je dotována z mimořádných finančních prostředků donátora. Služba bude plně využita přes celé léto. Už nyní mají smlouvu 4 klienti a další zájemci plánují službu využít. Pro všechny zájemce je možno zjistit informace na našich webových stránkách. Je potřeba vyplnit žádost, kterou předat tady na místě sociální pracovnici. Všechny kontakty máme uvedeny na webových stránkách. Současně s rekonstrukcí bytů vznikla také školící místnost. V ní budou odborníci radit a prakticky ukazovat, jak pečovat o své blízké. Radnice připravuje ještě navazující projekt, který je zaměřen na dobudování zázemí pro zaměstnance střediska. Zápisy do 10 mateřských škol v Kopřivnici proběhly ve čtvrtek 5. května. Dorazilo 277 přihlášek. Přijato bylo celkem 198 dětí starších 3 let. V kritériích je přihlíženo ke spádovosti dítěte, při shodě bodů k datu narození od nejstarších po nejmladší. Pokud je v mateřské školce zároveň sourozenec, podle kritérií má dítě 2 body navíc.
Děti byly umístěny do rodiči vybraných školek. Dětem starších 3 let, které z kapacitních důvodů nebyly umístěny do preferované školky, byly nabídnuty školky s volnými místy. V současné době jsou naplněny všechny. V zápisu přišlo celkem 25 dětí s povinnou předškolní docházkou. Z toho je 6 dětí, kdy rodiče požádali o individuální předškolní vzdělání. Vzhledem k velkému počtu přihlášených dětí starších 3 let nebylo zatím přijato žádné dítě mladší 3 let. Při jednání se zřizovatelem se zvažuje možnost o navýšení kapacity některých tříd, aby mohly být přijaty děti narozené od září podle data narození. K zápisu cizinců 6. června se přišlo zapsat 10 dětí, 2 děti s povinným předškolním vzděláváním a 2 děti mladší 3 let. Ale nebylo přijato žádné dítě cizinců. Mateřská škola Polárka, která patří pod základní školu a mateřskou školu 17. listopadu, obdržela stejně jako v loni 28 žádostí. Byli uspokojeni jen 4 žadatelé, protože ve 2 stávajících odděleních je převaha mladších dětí, které ve školce zůstávají. Město Kopřivnice nyní řeší projektovou dokumentaci se záměrem rozšířit kapacitu školky Polárka o 1 oddělení s maximálně povolenou kapacitou 23 dětí. Dvacáté zasedání zastupitelstva města se bude konat 23. června od 14 hodin. Přímý přenos můžete sledovat na našem kanálu KTK nebo prostřednictvím účtu KTK Live na kanálu YouTube. Záznam celé diskuze nabídneme na programu KTK v reprízách, a to v neděli 26. června od 14 hodin a o den později se začátkem v 19 hodin. Následně si jak obrazový, tak zvukový záznam můžete přehrát na webových stránkách města Kopřivnice pod záložkou usnesení. Spolek Vlčovjané ve spolupráci s místními včelaři pořádal v sobotu 11. června o 14 hodin zábavně naučnou stezku s názvem Včelí úlet. Zážitková procházka vlčovickou přírodou pro posílení týmového ducha přilákala 72 dětí a 61 dospělých. 4-kilometrová trasa nabídla zastavení, kde se účastníci dozvěděli spoustu informací ze života včel. Poté plnili tematický prožitkový úkol. Na zahradě Vlčovjana si pak mohli prohlédnout včelky ve skleněném úlu. A na případné otázky ohledně včelaření odpovídal místní včelař Karel Montport. Hasičský záchranný sbor České republiky dostane v příštích letech nové hasičské speciály na podvozcích Tatra. V rámci výběrového řízení vypsaného na začátku tohoto roku byla vybrána firma Kobit. Jejím subdodavatelem je kopřivnická automobilka Tatra Trax. Celkový předpokládaný objem zakázky představuje nákup až 50 vozidel CAS 30, včetně volitelného požárního příslušenství a komunikačních prostředků v průběhu 2 let v ceně přesahujících 392 milionů korun bez DPH. Začalo jarní kolo 8. ročníku křižovkářské ligy určené pro kategorii 60+, kterou opět podpořil Moravskoslezský kraj. Po 10 týdnů nabízí luštitelům 10 křížovek a mnoho cen. V loni se zapojilo 1500 lidí. V regionu je zhruba 40 registračních míst. Největší zájem o křížovky bývá mezi seniory v Havířově, Bohumíně a Kopřivnici. Moravskoslezskou dlouhodobou a pravidelnou aktivitu se zapojením lidí v domovech seniorů v jiných krajích nemají. Křížovkářská liga znamená nejen pravidelné trénování paměti, ale i zábavu a zmírnění pocitu osamělosti. Novojčínská porodnice připravuje na středu 22. června den otevřených dveří od 13 do 17 hodin, během kterého se nejen nastávající maminky dozví vše potřebné o porodu a poskytované péči v nemocnici a mohou si prohlédnout kompletně zrekonstruovanou porodnici. Návštěvníci se mohou také těšit na doprovodný program a soutěž o pobyt na nadstandardním pokoji zdarma. Zájemcům odborníci přiblíží novorozenecký screening, připravené přednáška s názvem Už rodíme, kde zdravotníci vysvětlí, kdy je pravý okamžik na cestu do porodnice.
Pokles počtu nezaměstnaných osob v květnu pokračoval, snížil se na 3,2%. Úřad práce České republiky evidoval k poslednímu květnu celkem 235 468 uchazečů o práci. Zaměstnavatelé nabídli 337 331 pracovní pozici. Na jedno volné pracovní místo v průměru připadá 0,7 žádosti o zaměstnání. Moravskoslezský kraj eviduje 39 151 uchazečů, nabídce je 14 718 volných míst. Podíl nezaměstnaných v našem kraji se snížil na 4,8% a na jedno pracovní místo připadají 2,7% žádostí. Na Novojičínsku je bez práce 2781 lidí. Míra nezaměstnosti klesla na 2,62%. Nabídce bylo 2687 pracovních pozic. To znamená, že na jedno pracovní místo připadá zhruba jedna žádost. V Kopřivnici se v květnu nově registrovalo 100 lidí. Celkem úřad eviduje 836 uchazečů o práci a v nabídce je u nás 1237 volných míst. Na jedno místo vychází zhruba jedna žádost. Podíl nezaměstnaných osob mírně klesl na 2,9%. Holandská společnost Cirex oslavila 11. června se svými zaměstnanci, jejich rodinami a hosty 30 let své existence v našem městě. Firma se specializuje hlavně na výrobu odlitků metodou přesného lití a nejprve působila od roku 1992 v areálu Tatry pod názvem Tatrarex. V roce 2001 se po převzetí podílu Tatry jméno změnilo na Cirex.cz a v polovině roku 2003 se jako druhý výrobce přestěhoval do Vlčovické průmyslové zóny. Tam obsadil halu, kterou z prostředků Evropské unie, státní dotace a vlastních peněz postavila kopřivnická radnice. Nájemce zajistil elektrorozvody pro stroje, potrubní systémy a montáž vzduchotechniky. Ředitel Blažek v dané době uvedl, že umístění podniku v areálu Tatry neumožňovalo rozšiřování výrobních kapacit. A toho firma využila následně i v roce 2007, kdy radnici požádali o pronájem druhé víceúčelové haly, včetně přilehlých pozemků s možností pozdějšího odkoupení. Obě haly si mohli návštěvníci během oslav projít a seznámit se blíže s provozem a tím, jak funguje slévárna přesného lití a výroba složitých ocelových komponentů v menších sériích. V rámci oslav nechyběly atrakce pro děti, jako trampolíny, lezecká stěna, malování na obličej a tvarování balónků. Cirex zajistil také občerstvení a o hudební program se postarala místní kapela Sunar. Ředitel Blažek s majiteli firmy a zástupci radnice se v průběhu odpoledne pozdravil se zaměstnanci a poděkoval jim za jejich práci a důvěru a poté proběhlo v prostoru mezi halami společné focení vedení a zaměstnanců podniku Cirex. Bufet na Větřkovické přehradě se v neděli proměnil na dětské radovánky a v kombinaci s hezkým počasím se zde sešly spousty lidí jak na atrakcích, tak ve vodě. O hudební doprovod se postaral DJ Noxet a k občerstvení byly raději připraveny hned dva stánky. Děti měly možnost si vytvořit pískované obrázky či kouzelné předměty. Mezi další atrakce patřil skákací hrad a balónky nafouknuté héliem. Mladé slečny hlavně zaujala možnost nechat si vyobrazit třpitivé tetování. Aktuality z KTK vám dnes připomenou, že slevová akce Léto v kabelové televizi Kopřivnice končí 25. června. Dále to je ukončení převzatého vysílání kanálu Nova Plus 1 HD a Prima Plus 1 HD. A poté vyhlásíme novou soutěž o 2x2 vstupenky na Horečky Fest. Pokračuje slevová akce Léto v KTK. Týká se zvýhodněné nabídky dekodovacích modulů a karet pro příjem KTK Digi a připojení k internetu prostřednictvím metropolitní optické sítě KTK Optik. Pokud ještě nevyužíváte internetové služby od kabelové televize Kopřivnice, zaregistrujte se nebo uzavřete smlouvu na připojení k internetu a získejte na půl roku slevu 50% na měsíčních poplatcích a 50% slevu na poplatku za zřízení nové přípojky. Pokud už internet o naší společnosti máte, můžete využít jedinečné slevy na sadu dekodovacího modulu s kartou. Doba platnosti akce je do 25. června včetně. Podrobné informace, jak získat slevu a ceník, najdete na webových stránkách www.ktkstudio.cz.
14. června došlo k ukončení převzatého vysílání kanálů Nova plus 1 HD a Prima plus 1 HD. Diváci používají ke zpětnému sledování svých oblíbených pořadů stále více 7denní archiv internetové televize. Distributor se proto rozhodl tyto kanály dále nešířit. Diváci KTK Digi mohou i nadále využívat zpětné zhlédnutí přes Fix Pro TV. Nyní už budeme soutěžit. Dnes pro vás máme 2x2 vstupenky na Horečky Fest 2022, který se koná 9. července. Jde o multižánrový hudebně rodinný festival, jeden z největších na Novojičínsku. Historie festivalu sahá k roku 2011, kdy se rozhodli pracovníci městského kulturního střediska spolu s radou dobrovolníků vrátit život do zchátralého amfiteátru na Horečkách, přírodního divadla vedle Skokanského můstku Jiřího Rašky ve Frenštátě pod Radhoštěm. Jak bude vypadat letošní 11. ročník? Horečky Festu, stejně jako těch řadu dalších akcí a festivalů, se dotkly ty události těch posledních dvou let. My jsme se naživo s těmi našimi fanoušky potkali v minulém roce trošku v upravené podobě festivalu, který byl rozdělený do několika dní. Letos se festival bude konat ještě v trochu menší podobě, než jsme byli zvyklí v těch minulých letech, na větší scéně přímo v amfiteátru nad Skokanskými můstky a potom ještě na menší scéně u restaurace Rekovice a v přilehlém okolí celého toho amfiteátru bude potom probíhat doprovodný program, který právě i letos bude věnovaný především dětem. Jde o kulturní akci, která postupně získává na oblibě a myslí se zde i na rodiny s dětmi. Za 10 let se podařilo díky spoustě kapel v krásném prostředí vybudovat tradici. Na hlavním pódiu začne produkce ve 14 hodin a publiku se v úvodu našeho festivalu představí příborská kapela Eva More, která prezentuje současnou world music vycházející z beskydského folkloru. Návštěvníci festivalu se můžou těšit také na řadu tanečních kapel, jako jsou Laura a její tygři Poletíme nebo slovenští Bijuterier. Připraveny jsou také dva návraty. Po 7 letech se na náš festival vrací skvělá sourozenecká dvojice, novojičínská kapela Light and Love. A po 8 letech se těšíme na comeback kopřivnické skupiny Tatroska. Předávat budeme také festivalovou cenu za přínos v oblasti hudby a šíření živého umění. A tu si letos převezme kapela Flamengo. Ta menší scéna u restaurace Rekovice nabídne v úvodu festivalu program právě pro naše nejmenší návštěvníky. Svou show tady předvedou klauni z Balonkova a s pohádkou za námi přijede oblíbené divadelko Ententiky, což je Veverka Terka a Myška Klárka. K dispozici bude i tradiční festivalová školka, která bude mít během toho odpoledne nabízet bude nejenom hlídání těch dětí, ale také i různé tvořivé programy pro děti. Potom už bude odpoledne rekovické pódium patřit především regionálním kapelám, představí se například hranická kapela November Second, charizmatickou zpívající kytaristkou Sašou Langošovou nebo rockovo-elektronická smršť ze Severní Moravy Public Relations a řada dalších kapel. Nyní na vás čeká naše soutěžní otázka, která zní: na Horečky Festu 2022 vystoupí kapela, která pochází z Kopřivnice. Je to za A Poletíme, za B Tatroska nebo za C Flamenco? Odpovědi posílejte prostřednictvím formuláře na ktkstudio.cz/soutěž. U závěrka je ve středu 22. června v 10 hodin. Poukazy na festival budou připraveny k převzetí v sídle kabelové televize Kopřivnice na ulici Záhumení 1152. V kulturním bloku zavítáme na Mandala Fest a připomeneme legendy taneční hudby v kulturním domě. Následují tipy a pozvánky na volný čas. Dvoudenní festival v centru města připravilo seskupení Živá mandala ve spolupráci s galerií Galaxie a městem Kopřivnici. Vsadili na alternativní výběr a nabídli koncerty, výstavu fotografií i divadlo. Centrem dění malého městského dvoudenního festivalu se stal sad Edvarda Beneše. Nabízí dostatek prostoru pro kolemjdoucí, kteří se mohou třeba jen na chvíli zastavit a zaposlouchat se. Chtěli jsme udělat takovou jako akci přímo v centru města, aby jsme propojili ty kolemjdoucí a naše kamarády a fanoušky nebo lidi, kteří chodí na naše koncerty. A chtěli bychom tady tímhle započít jako nějakou takovou tradici, která by mohla být každoroční.
Sdružení Živá mandala, co by pořadatele zastupuje Marek Horina a Radek Franz, kteří s pomocí kamarádů malý festival připravili. Na svém kontě mají již hezkou řádku zajímavých koncertů na různých místech města. Pořadatelem je Živá mandala, tedy náš spolek, který tady dělá koncerty už několik let. My tak kočujeme, děláme převážně koncerty tady v Galerii Galaxy, ale spolupracujeme i s kavárnou Velamachu anebo s katolickou besedou. A tak jsme takový nomádi, takže kočujeme. Samotnému festivalu předcházel páteční koncert Ireny a Vojtěcha Havlových. Sobotní program zahájila výstava fotek Jakuba Dobrovolného s názvem Když nevařím pivo, fotím koncerty. Sládek místního pivovaru Polivar. To je člověk, který začal chodit na naše koncerty a na naše akce a velice hezky je dokumentoval, tak jsme mu umožnili tady udělat výstavu fotek jako z koncertu a z našich akcí. Následoval koncert Tomáše Háčka, poté divadlo Aut s představením Sousedi se sondou do života na maloměstě. Na večer se představil Matěj Kišperský, zpěvák, textař, skladatel a herec, je známý především jako frontman brněnské alternativní legendy Květy. Po něm vystoupila brněnská postpunková kapela Sings a rožnovský muzikant, kteří si říká Ctip. Festival uzavřela kapela Pacino. Počasí bylo velmi vstřícné, takže si festival užilo více než stovka posluchačů. Legendy taneční hudby aneb Zlatá 60. To byl velký hudebně zábavný program v podání tanečního orchestru Zdeňka Pukovce a zpěváků Martina Frinty a Lenky Krompolcové v neděli 5. června v Kulturním domě v Kopřivnici. Především pro milovníky československé taneční a populární hudby byl určen sváteční program, který podpořila nadace Plamen naděje. Díky hudebnímu projektu do Kopřivnice dorazily osobnosti hudební historie Pavlína Filipovská a Iveta Simonová. Komponovaný pořad nabídl rozhovory s oběma legendárními hvězdami. Pořadem provázel Pavel Hanzelka. Další části programu se ujal taneční orchestr Zdeňka Pukovce, který hrál k poslechu i tanci. Zazněly tu největší hity z 60. let, známé písně Karla Gotta, Karla Hály, Ivety Simonové a Milana Chladila, Marty Kubišové, Evy Olmarové, Judity Čeřovské a řady dalších populárních hvězd tohoto období. Blížící se prázdniny zaznamenají změnu v otevírací době městské knihovny. Od 20. června do 31. srpna bude knihovna v Kulturním domě otevřena v pondělí, úterý, čtvrtek a pátek v době od 7.30 do 12 hodin a od 13 do 17 hodin. Pobočka na severu bude přístupná pouze v pondělí. Pro vrácení knih jsou k dispozici biblioboxy. Městská knihovna chystá na celé prázdniny výstavu komiksů Ještě jsme ve válce a soutěž s Emilem Zátopkem. Ta chystá logické hádanky, pátrání v terénu a mnoho dalších překvapení. Sportovní přehledna nejprve zavede na zimní stadion, kde ledovou plochu nyní nahradil umělý povrch pro inlineové brusle. Následuje výsledkový servis. Ještě minimálně měsíc nebude chladící systém na stadionu chladit. Ledu není potřeba, plocha je pokryta plastovým kobercem, který umožňuje inlineové bruslení či kolektivní hry. Zájem veřejnosti je ale minimální. Led na zimním stadionu dočasně nahradil umělý sportovní povrch, vodní pro atletiku, míčové sporty a inline bruslení. 15 000 polypropylenových čtverců bylo zakoupeno před 3 lety za 750 000 korun pro rozvoj sportovních aktivit v období bez ledové plochy. Zájem veřejnosti je ale minimální. Téměř jediným uživatelem plochy je hokejový klub. Jednou týdně jezdí hrát na inlinech malé hokejové týmy, jeden dokonce až s frýdku místku. Veřejné hodiny pro inline bruslení jsou využívány jen sporadicky. Veřejnost si může přijít zabruslit denně od 9 do 14 a o víkendu od 11 do 13 hodin a od 14.30 do 20 hodin. Plochu si můžete objednat individuálně na telefonu 556 821 225 nebo na vrátnici zimního stadionu. Plastový povrch bude na ploše až do závěru července, pak se začne připravovat ledová plocha. Bezplatné inline bruslení pro veřejnost můžete využít v sobotu 18. června nebo v sobotu 16. července. Ve 26. kole kopřivničtí fotbalisté vyhráli vysoko na hřišti Sokolu Fričovice 9-1 a muži z místní části podlehli Spálovu za stavu 4-1. V tabulce soutěže zůstává kopřivnický tým třetí a muži z FC Vlčovice Mniší klesli o jedno místo a jsou nyní 11.
V dalším kole nastoupí 18. června kopřivnický tým doma proti Jeseníku a muži z místní části hrají ve stejný den venku proti Veřovicím. Třetím kolem pokračoval oblastní přebor v malém fotbalu. RS tým vyhrál 9-2 nad Jasenicemi. Ďábelská Elita 5-4 nad Špunty 97 a první FC Bary porazili 4-1 Sokol Kunčice. V duelu se Špunty Bary remizovali 2-2. Forza Rožnov nasázela Legionu 7 gólů a posunula se na třetí místo v tabulce. Tu aktuálně po třetím kole vede RS tým a druhé jsou Ďábelská Elita. Čtvrté kolo oblastního přeboru proběhne 18. června a letní pauzu vyplní 2. července memoriál Jiřího Krejčího a 20. srpna pouťový turnaj. Taneční centrum Relax Kopřivnice tradičně vyslalo na mistrovskou soutěž svou reprezentační skupinu Tara Dance Company. Obě připravované choreografie byly oceněny. Vítěznou trofej za lidovky převzali ve flamenkových formacích a v latinomalé skupině obsadili s Vánocemi trochu jinak 2. místo. Místní taneční centrum bude přes prázdniny pořádat v rámci projektu Léto s tancem přípravku pro nové zájemce o výuku. V nedělí 12. června odpoledne se na zimním stadionu konal výroční turnaj pořádaný u příležitosti výročí 50 let od založení badmintonového klubu Kopřivnice. Turnaj se odehrál formou čtyřher a zúčastnilo se ho 7 dvojic. Nejlepší výkon podala dvojice Jakub a Petr, druzí skončili Michála a František a třetí Martin a Nikol. Kopřivnická badmintonistka Petra Benišová ovládla dvouhru na celostátním turnaji GBP kategorie U19 v Liberci. Atletické družstvo žen ve třetím kole druhé ligy vybojovalo 8. místo se ziskem 46 bodů. Nejvíce pro tým získala Sofie Světlíková s 15 body, dále Veronika Vlčková s body 9 a Anna Marie Chalupová, která získala bodů 8. Ta také vyrovnala klubový rekord v dálce. Vanda Křížková si zlepšila osobní rekord na 1500 metrech a v neposlední řadě Sofie Světlíková v kouli dosáhla na klubový rekord 11,19 metrů. Kopřivnice zvítězila na mistrovství Moravy a Slezska družstev mládeže v druhém kole bodovým ziskem 156 bodů, druhý skončil Hodonín a třetí Holešov. Nejvíce bodů pro tým získala hostující Barbora Odstrčilová, velmi podobný bodový zisk měla Nina Válková a jako třetí nejlepší byla Gabriela Březná. V průběžném pořadí vede Kopřivnice před Holešovem, Brnem a Hodonínem. Naše gymnastky se vydaly na mistrovství České republiky v Černošicích nedaleko od Prahy. Jako první a také nejmladší se představila Natálie Vuk, která obsadila 21. místo z celkových 48 dívek. Druhý den následovala kategorie Juniorek B, kde soutěžili Lucie Kahánková a Šárka Kubínová. Ty se nakonec umístily na 23. a 31. místě. Jako poslední se představila Kateřina Takáčová v kategorii Ženy B a obsadila 23. místo. Ve Frýdku Místku proběhlo krajské kolo dorostenců, kterého se zúčastnili i dobrovolní hasiči z Lubiny Větřkovice. I když se dorostencům ze začátku nedařilo, dokázali se umístit na třetím místě. Dorostenkyně skončily na místě 5.